pomůže nám 100 let stará vize odhalit vraha? Dokáže matematika předpovědět kolísání cen na burze? Zvládneme sestrojit letadlo, které se nikdy nedotkne země a nikdy nebude potřebovat tankovat? Žádná science fiction, to vše je současnost. A v mnoha ohledech bude jistě překvapením, že za těmito všemi objevy i řadou dalších je velmi známá tvář. Film Export Home Video uvádí O podstatě věcí. Einstein pro každý den. Když v roce 1955 zemřel, bylo jeho jméno již navždy spojeno s událostmi, které otřásly světem. Dnes je ovšem pro většinu z nás tváří představující vědu. Požádejte pár lidí, ať vám vyjmenují nějaké vědce a vsadím se, že se mezi nimi určitě objeví Einstein. Třeba nebudou vědět, kdo letos získal Nobelovu cenu za fyziku, ale určitě budou znát Alberta. Je stěží uvěřitelné, že za pouhý rok, kdy pracoval na bernském patentovém úřadě, se přičinil hned o 3 revoluční zvraty, které navždy změnily nejen vědu, ale i náš běžný život. Není divu, že pro svět se stal géniem.